the electrical process of being. Tak to muzeum vzniklo v podstatě náhodou, protože jsme koupili tvrz za Prahou, středověkou tvrz, a na ní byl barokní záchod a gotický záchod. A z toho důvodu nás zaujalo mapovat, vlastně jak ty záchody v historii vypadaly a jak je odváděly ty exkrementy lidi od obydlí, aby nevznikaly epidemie. No, nejdřív to byla spíš taková žertovná věc, kdy vlastně jsme to chtěli jako z legrace, že si uděláme takovou malou expozici právě u toho středověkého záchodu v té tvrzi, a potom se to rozvinulo do té míry, že jsme v podstatě získávali předměty z různých aukcí a kamarádi nám je nosili. Sami jsme se obdarovávali, takže třeba manžel dostával pravidelně k Vánocům a k narozeninám a k Valentínu tyhle ty dárky, takže vždycky měl hroznou radost, že má doma nový nočník. Takže bych chtěla ještě takovýhle ze zlata, a potom manžel, ten by chtěl třeba z kosmické rakety, ze Sojuzu nebo z něčeho. Už se dražil taky, už jeden byl k mání, ale bylo to za hodně peněz, na to jsme už nedošáhli my. No. Článek, jak to množím, to je ten rekordář.